předního dne svědčí o vysokém rozvoji naší společnosti dosaženém v podmínkách míru ve světě a klidu v zemi. Velkou zásluhu na zachování těchto základních podmínek má práce příslušníků Sboru národné bezpečnosti, který toho roku oslavuje 35. výročí svého vzniku. V květnu 1945 přinesla sovětská armáda našim národům svobodu. Na její ochranu vznikl hned v prvních dnech státu na základě košického vládního programu Nový sbor národní bezpečnosti. Od dřívější policie a četnictva se odlišoval nejen svým názvem, ale i duchem, posláním a kádrovým složením. Jeho členmi se stávají mladí příslušníci robotnické triedy, především s radou odbojových pracovníků. Komunista Václav Nosek se poprvé v dějinách státu stává ministrem vnitra. Pohotovostný pluk národnej bezpečnosti zohral významnou úlohu při nastolování poriadku v pohraničí. Mezi hlavní úkoly Sboru národní bezpečnosti v poválečném období patřilo stíhání válečných zločinců. Po K.H. Frankovi přivedli orgány bezpečnosti před soud stovky dalších nacistů a jejich přisluhovačů. Příslušníci Sboru národní bezpečnosti soustavně zvyšovali svou připravenost k boji s nepřítelem. V letě 1947 bojují příslušníci Sboru národní bezpečnosti proti teroristickým tlupám banderovců, které se chceli prebiť na západ. Speciální jednotky bezpečnosti se tiež podílely na odstraňování mín a vojnového materiálu z druhé světové vojny. V těchto zápasoch za lepší budoucnost nás všetkých obetovali mnohí příslušníci Mladého sboru národné bezpečnosti svoje životy. V době, kdy končí likvidace pozůstatků okupace a války, spojují se reakční síly k pokusu o zvrat revolučního vývoje v Československu. Správnost politiky komunistické strany Československa ve vztahu k ministerstvu vnitra a Sboru národní bezpečnosti se nejvýrazněji projevila v únorových dnech, kdy se Sbor národní bezpečnosti jednoznačně postavil za politiku strany a po boku dělnické třídy přispěl k porážce reakčních sil. V 35-ročnej historii stáli pred Zborom národnej bezpečnosti často nelahké úlohy pri odhaľovaní rozkrádačov národného majetku, najrôznejších podvodníkov a šmelinárov, ktorí oslabovali naše hospodárstvo a využívali ťažkosti rodiacej sa novej ekonomiky. Bezpečnosť zachránila 100 miliónové hodnoty. Sabotážní akce a rozsáhlá destrukční činnost měly oslabit rozvoj průmyslu a zemědělství. Vítězný boj proti diverzantům a cizím agentům, vyškoleným zabijákům, si vyžádal mnoho životů pracovníků naší bezpečnosti. Zahraniční centrály vysílaly na naše území agenty dokonale vybavené doklady, technikou i zbraněmi. S odstupom času možno bez veličovania povedať, že v prvých rokoch svojej existencie Zbor národnej bezpečnosti zdokonaloval svoju činnosť na pochode, aby mohol splniť všetky úlohy. Po 14. sjezdu komunistické strany Československa bylo podstatně zdokonaleno materiálně technické zabezpečení Sboru národní bezpečnosti. S postupujícím budováním rozvinuté socialistické společnosti se stále více uplatňoval při výkonu bezpečnostní služby vědecko-technický rozvoj. Byly využívány v širším měřítku prostředky moderní techniky, rozvinula se rezortní vzdělávací soustava. Tyto skutečnosti umožnily zvyšování efektivnosti bezpečnostní služby. V
současné vývojové etapě více než dosud vynikla úloha československé bezpečnosti. Do popředí vystupují výrazněji požadavky na preventivní a výchovnou práci, na další zvyšování politické i odborné kvalifikace příslušníků. Naši vonkajší a vnútorní nepriatelia i kriminálne živly volia nové, skrytejšie formy a metódy svojej činnosti. Preto bolo treba upraviť činnosť Zboru národnej bezpečnosti tak, aby zodpovedala ako súčasnému stupňu vývoja našej spoločnosti, tak aj skúsenostiam z boja proti nepriateľskej a kriminálnej činnosti i potrebám ochrany práv a slobôd občanov. Růst významu Sboru národní bezpečnosti v naší etapě rozvoje nevyplývá z toho, že by rostla kriminalita, stoupala činnost nepřátelských a protispolečenských živlů, nebo že by byl ohrožen veřejný pořádek. Jde však o to, že vysoká úroveň bezpečnostních orgánů a samozřejmě také prokuratur a soudů v našich podmínkách, obdobně jako v dalších socialistických zemích, je důležitým faktorem vytváření ještě příznivějších podmínek pro mírovou budovatelskou práci. Činnost Sboru národní bezpečnosti vysoce ocenil na 15. sjezdu Komunistické strany Československa soudruh Gustáv Husák, generální tajemník jejího ústředního výboru a prezident republiky slovy. Sbor národnej bezpečnosti chrání socialistické vymoženosti a verejný poriadok, zabezpečuje podmienky pre pokojnú, tvorivú prácu nášho ľudu, vedie boj proti všetkým nepriateľským a protispoločenským živlom. Práca príslušníkov bezpečnosti vyžaduje obetavosť, uvedomenie a oddanosť veci socializmu. Zasluhuje si uznanie a podporu širokej verejnosti.